Máša a medvěd, šikovní pomocníci. Byl teplý letní den a medvěd se vydal na krátkou procházku. Po příjemném osvěžení se vrátil domů. Kdo nám to píše, podivil se, když v poštovní schránce uviděl velkou obálku. Prohlédl si obálku důkladněji a hned mu bylo jasné, že mu píše přítel tygr. Rychle ji otevřel a vypadl z ní malý obraz medvěda a tygra. Kam ho ale pověsit? Méďa přiložil obrázek ke stěně, když v tom se najednou ozval Mášin hlas. Méďo, držíš to nakřivo! Medvěd se ohlédl, ve dveřích stála Máša a komandovala ho. Doleva, doleva! Medvěd posunul obrázek doleva. Blíž, blíž! Teď zase dál, ještě kousek, pokřikovala malá slečna. Ne, narovnej to. Ach, Méďo, je to ještě víc nakřivo než předtím. Dej to sem, ukážu ti, jak na to. Máša přistoupila k medvědovi, vzala mu obrázek a přiložila ho ke zdi, jenže Máša byla tak maličká, že i obrázek byl jen kousek nad podlahou. Medvěd ji proto postavil na stoličku, kde pak ještě stále je to moc nízko. Medvěd Máše dal pod nohy sloupec knížek. Tak, teď to bude tak akorát. Méďa položil Mášu na zem a na stěně udělal tuškou křížek a šel do dílny pro hřebík a kladivo. Máša se rozběhla za ním. Nad vrchní policií spatřila stavbařskou přilbu. To je ono, zvolala a zkoušela se pro ní natáhnout. Bum, bác, ozval se strašný rámus a Máša už se kutálela ven i s přilbou. Medvěd posadil neposednou dívku k televizi. Bude lepší, když se bude dívat na veselé pohádky a jeho nechá pracovat. Máša seděla v přilbě jako v houpacím křesle a sledovala kreslenou pohádku. Méďa začal zatloukat hřebík do zdi, ale občas odvrátil zrak a juknul na obrazovku a tak se stalo, že hřebík zatloukl do zdi až po hlavičku. Co teď? Bylo ho třeba vytáhnout. Opřel se zadními tlapami o stěnu a před nimi začal vší silou vytahovat. Jenže ztratil rovnováhu a při pádu narazil do televizoru. Bum! Ozvala se strašná rána. Televizor explodoval. Všude bylo plno prachu a sazí. Strop, stěny, podlaha, nábytek, vše bylo černé. Hurá, budeme opravovat, radostně zapištěla Máša. Méďovi ani nezbývalo nic jiného. Vynesl veškerý nábytek na dvůr a připravil si barvy, aby mohl vymalovat. Rozhodl se, že začne od stropu. Vzal si váleček, namočil ho do bílé barvy a pustil se do díla. Když chtěl namočit váleček po druhé, plechovka s barvou byla fuč. A Máša už malovala vedlejší stěnu, ale podle sebe křížem krážem. Medvěd jí barvu vzal, ale malá rošťanda se jí nechtěla vzdát a jak teď budu malovat já, zlobila se. Nedalo se nic dělat, medvěd Mášu zvedl a dal jí do ruky váleček. Jenže barva stékala z válečku medvědovi rovnou na obličej a to i do očí. A tak za chvilku vůbec neviděl. Chudák si začal oči utírat lapou, přitom uklouzl a nakonec spadl. Jak padal, narazil do stolu, na kterém byly ostatní plechovky s barvami. Jedna po druhé popadaly a barva z nich vystříkla až na strop. Máša se podívala nahoru. Ach! Podívej se, jaká krása, vykřikla obdivně. Ano, strop byl docela pěkný, ale ne podle medvědovy představy. Na modrém nebi pluly bílé obláčky a spoza nich vykukovalo žluté sluníčko. Zoufalý medvěd přitáhl speciální stroj na čištění, zapnul ho a začal čistit podlahu. Méďo, nech mě řídit, chci si to taky vyzkoušet, žadonila malá šibalka. Medvěd však na nic nedbal a pokračoval v práci. V tom Mášu zaujal dlouhý kabel, který vedl od přístroje k elektrické zásuvce. Když byl úplně napnutý, sedla si na něj jako na houpačku a začala se houpat. Jak se kolébala, kabel se vytáhl ze zásuvky a přístroj přestal fungovat.
Medvěd vzal kabel a sotva ho zase zapojil. Už Máša visela na držadle a začala čistící stroj řídit. Cestoval s ní po podlaze, pak vyjel na dvůr a smetl vše, co mu stálo v cestě. Nakonec se vrátil dovnitř a zastavil se. Medvěd si povzdechl a zahleděl se na podlahu. Ukázalo se, že jí přístroj vyčistil velmi důkladně. Pak medvěd zachránil Mášu, která dost visela na přístroji, a rozhodl se, že vytapetuje. Máša mu samozřejmě chtěla pomáhat, ale medvěd už měl jejího řádění dost a za trest ji postavil do kouta. A proč tady musím stát, nechápala dívenka. Medvěd rozbalil tapetu, ale ta se hned stočila zpět. Když se to několikrát opakovalo, přitáhl si zajíce, který se zde ochomítal, a postavil ho na kraj tapety, aby ji zatížil. Máša popošla k zajíci a ukazovala mu, jakou má přilbu. Lze do ní praštit i kladivem a nic se jí nestane. Medvěd zatím natíral tapety lepidlem. Zajíc se rozhodl, že Máše poklepe na hlavu, aby vyzkoušel, jak je přilba odolná. Seskočil z tapety a ta se svinula a přilepila se na medvědovi tlapy. Zkoušel dát tapetu dolů, ale začal se do ní zametávat. Už jí měl kolem hlavy, břicha, zad, až byl nakonec omotaný úplně celý. Máša pošeptala ušáčkovi, aby zaběhl do lesa pro pomocníky. Medvěd zamotaný do tapety se mezitím vypotácel na dvůr, aby se umyl a zbavil se té lepkavé ozdoby. Z lesa přiběhla zvířátka a začala Máše pomáhat s tapetováním. Ježci drželi tapety, aby se zase nesrolovali. Zajíc Mášu je natírali lepidlem a veverky je lepili na stěnu. Všem šla práce pěkně od ruky. Hotovo, zaradovala se Máša. Když se umytý medvěd vrátil, nestačil se divit, jak byl jeho domov zase krásný. Rychle přinesl nábytek, opravil televizor a Máša postavila obrázek medvěda s tygrem na římsu nad krbem. A teď si pustíme pohádku, zvolala malička. Medvěd zapnul televizor a spolu s Mášou a zvířátky se usadil do křesla. Máša vzala do ruky dálkové ovládání a zmáčkla ho. Rup, bum, televizor znovu vybuchl a pokoj byl zase plný sazí. Hurá, jásala Máša, ještě jedna oprava. A to je konec pohádky.